přijde ten pomocník, co mu nahání ovce a čo robíš? A on, nechty si čistím, nechty. No. Nevím, či je to bahno, alebo hovno. No, ukáž. To je hovno, on. Však a já jsem si vravel, čo by mi bahno v ryti robilo. Jak přijede Česká televize za Bačou na Slovensko a říká, jak je to možné, že jste se dožil vlastně tady, jako je to tady krásný a příroda, všechno super, ale v 94 let je krásný. A on, Víte čo, ráno sa zobudím, vypijem pol deci borovičky. ne, tak to nejde. My jsme veřejnoprávní televize, tohle je propagace alkoholismu, tak místo toho panáka řekněte, že jste si přečet knížku třeba, nebo... Dobre. Ráno sa zobudím, prečítam knihu, hej. Ďalšiu prečítam. Ešte raz jednu prečítam. Idem k Lacovi, tam čítame. Popoludne ideme do knižnice a čítame. Nad ráno ideme k Jožovi, lebo on má aj tlačiareň. Jak Bača říká svojí kamarádce, Terka, tak ti poviem, teda, pekná si takto. Pekné vlasy máš. To ti pristane také vlasy. Aj šaty máš pekné, naozaj. Vlasy, šaty, pekné. Aj topánky pekné, pekné. Pekná si, tak to ti to veľmi pristane. A ona, Bača, ty ma chceš jebať? Aj múdra si, aj múdra. Sedí Bača u vohně, ale už je moderní Bača, tak kouří trávu. A přijde k němu Ježíš a říká, Bačo, sem čušaj do piče, sadni si. Pofajčíš? Tak Ježíš veme tu trávu a udělá. Já jsem totiž Ježíš Kristus a on, dobrá tráva. v Tatranské Lomnici v hotelu v 5. patře bydlí nějaký arabský host a protože se chodí modlit každý den v 5 hodin, tak si jde na balkon vyprášit koberec. A teď s ním klepe na tom balkóně a dole jde nějaký Bača, kouká na něj a Čo, Aladín, neštartuje. Dva kamarádi chlastají spolu Bačové v hospodě a on říká, Štefan, stav sa o borovičku, ale o veľkú, že keď si takto lahneš na stôl, tak ti doprostred čela takú malú hnedú bodku vyserem. A však to nie je možné. Sa stav? Dobre. Si lehne na stůl, ten si sundá kalhoty, celý ho podělá. Však si vravel iba bodku a on, no čo, prehral som. v Nízkých Tatrách Bača visí za jednu ruku na 2 prstech a čte si knížku a přijde frér a dobrý den, Bača, my jsme z televize Markíza, vraj tu býva Bača, čo má také zvláštne schopnosti a on, to bude pičovina. U Bačové v hospodě ten říká, Štefan, prosím tě, já bych velmi súrne potreboval požičať 100 korunáčku, nemôžeš? A on, vieš čo? Keď ti požičám, budem nasraný, hej? Keď ti nepožičám, budeš nasraný ty. Spravíme kompromis, chod do piče. A myslivec Čech přijede za svým kamarádem za Bačou do Tater a teď kouká na ty Tatry a říká, kamaráde, to jsou kopce teda. To ne jako ten můj revír v těch Krkonoších, to jsou Krtince proti tomu. Ale v těch Krkonoších tam je taková ozvěna. Já když do těch Krkonoš zavolám, jak je ti Rakousko, tak se ještě 2krát ozve, Ousko. A tady to musí být bomba, ale počkej, já to zkusím. A on, ne, nerob to. Tu v Tatrách je velmi čudná ozvena. A říká, jak čudná ozvena? Včera jsem takto do Tatier zavolal, chalani, do roboty! A vyše hodinu jsem počul, choď do ryti, koko! Čudná. To se požere taky a zavře se k těm ovcím do té ohrady, jednu nažene do rohu a ho. Počúvaj moja, ako si tu želáš? Za A. Pomaličky, nežne
aj s božkaním? Alebo zabe tvrdo do bezvedomia? A ta ovce zvedne hlavu a machrují takhle před sebou Američan, Rusák a Bača ze Slovenska a ten Američan říká, my máme u nás tak dlouhý hangár na letadlo, že letadlo s plnýma nádrž to nepřeletí na druhý konec. A Rusák říká, u nás, když vaříme borš, to tak velký chrnec, že polívku míchají 2 jaderné ponorky. A Bača říká, já mám kamoša, to je těž Bača, on je zo starého Smokouca. A tomu, keď sa kokot postaví, tak si mu takto 17 havranov posadí. A Američan říká, tak to je nejvíc asi. Tak jako takhle, ten hangár je veliký, ale letadlo to přeletí s obtížema, jako na rezervu, ale přeletí, to je teda přeletí. A Rusák říká, u nás to nemíchá 2 jaderné ponorky, ale varečka, ale obrovská varečka. A ten Bača, a ja som klamal, on nie je zo starého Smokouca, on je z nového Smokouca. Peniaze. Tvrdo na ne pracujete, ale pracujú oni pre vás? Pretože pre milióny ľudí už áno. V X přijede reportér za Bačou a říká, no a vy ako dlho tu bývate takto hore s ovcami? Ja tu hore s ovcami bývam 42 rokov. 42 rokov, no to je pekné, to je pekné. Ano a máte tu aj kamarátov a susedov, že sa môžete porozprávať? Nie, iba ja a ovce. No ale také veci, čo ja viem, že máme novú pani prezidentku, aká je situácia vo svete, to viete, nie? Neviem nič, nemám elektrínu ani televíziu, iba ovce. No dobre, ale tak čo ja viem, tak bezpečný sex, to poznáte, nie? Hej, označím si tie, čo kopú. Bača, jediný svědek znásilnění u soudu, korunní svědek. Bača, povedzte tu úsudu, čo ste videli. Dobrý. Idem tak po lese, napravo jahôdka, naľavo čučorietka. Pozriem do kroviska a tam vám je Bačka. Bača, to sa zapisuje, či by ste spisovne nepovedal. Dobrý. Idem tak po lese, napravo jahôdka, naľavo čučorietka. Pozriem do kroviska, tam taká je Bačka. Bača, povedzte súlož.